Jde o trestní systém, který nevyžaduje soudy. Čínská policie může do pracovního tábora poslat kohokoliv bez soudního procesu a až na 4 roky. Jedinci tak zpravidla skončí jako otrocká síla, vyrábějící superlevné zboží na export. Po nedávném pozdvižení proti systému převýchovy prací Lao Tiao se čínské úřady rozhodly jednat. Čínský státní rozhlas v pondělí oznámil, že 4 města v zemi testují nový systém, který by pracovní tábory nahradil. Říká se mu výchova a náprava přestoupení zákona. Nové zřízení se zkouší v provinciích Kansu, Shantung, Jiangsu a Henan. Deník Beijing News citoval profesora práv, který se na návrhu podílel, a ten uvedl, že systém má být menší s rozumnějšími postupy než stávající systém. Co se však změní konkrétně, není jisté. Státní orgány se budou dál zaměřovat na výchovu a asimilaci trestanců, aby se mohli vrátit zpět do společnosti. Řízení nového systému ovšem nadále zůstává v rukou Úřadu veřejné bezpečnosti. Pekinský obhájce lidských práv Tchang Tithian se domnívá, že nová opatření problém pracovních táborů nevyřeší. Tento systém je v zásadě jako zhoubný nádor na právním systému a měl by být úplně odstraněn. Nestačí, aby jen prošel nějakým konzervativním léčením. Začátkem srpna spustilo několik čínských právníků internetovou kampaň, která volá po ukončení systému pracovních táborů. Krok přišel poté, co byla do lágru poslána matka znásilněné a k prostituci nucené nezletilé dívky, která žádala o vyšetření případu. Poprask na internetu nakonec vedl k matčinému propuštění. Čínský systém přivýchovných táborů zahájil v roce 1957 Mao Tse-tung jako formu politické kontroly. V 80. letech byly do systému zahrnuty i drobné zločiny. Kritikové pracovních táborů říkají, že systém porušuje samotnou čínskou ústavu a policisté jej svévolně zneužívají k potlačení disidentů v zemi.